večer, dámy a pánové, děkuji. Děkuji uctivě. Já jsem byl včera v Bratislavě a musím vám říct, to město je neprůjezdný. Ale úplně teda, my tady, co máme Blanku, tak to vůbec nechápem. Jak se tam mastějí ty lidi chudáci ve městě. Já z toho byl teda úplně zoufalý. A na to nejsem zvyklý. A já nevím, proč si naši milí bratři na Slovensku nepostavíte taky Blanku. Stojí to pár švestek a je to hned. No ale... Já mám dneska, pokud jde o Slovensko, takový smutný zprávy, ale o to lepší jsou pro Česko. Teď jsem koukal, no, my se tím někdy radujeme, že máme slabšího bratra. Tak máme důvod k radosti, ale teď jsem koukal na to, jak je to se světovým bohatstvím, teda s bohatstvím národů, kde se spočítá veškerý movitý a nemovitý majetek a odečtou se dluhy. No tak my jsme si polepšili za loňský rok prý o 50 tisíc. Mně to teda nějak minulo, no ale čertové. Před náma teda je Estonsko, Slovinsko. No a ten průměrný majetek u nás na osobu je 300 tisíc korun, něco přes 11 tisíc euro. Pokud máte někdo víc, tak můžete jít domů s pocitem, že jste bohatý, určitě nadprůměrně. Pokud máte míň, mám pro vás taky řešení. Jděte si zítra půjčit do banky 300 tisíc a uvidíte, co to je za ternobejt v tom průměru. No. A Slovensko, tak Slovensko má asi 5 tisíc euro, ale já myslím, že tam musí chybět nějaký černý příjmy, to jinak není možný.